Dobrý den, jmenuji se Vojta Urban a rád bych vám představil svůj projekt nazvaný automatizovaný sklad SMD součástek, na kterém jsem se zabýval především mechanickou částí. Možná někteří znáte SMD součástky, jsou to takovéto malé součástky, které se používají na elektronických zařízení. Třeba tady mám ukážku. Za ukázku ručně obsazované elektronické disky. Hlavní problematika součástek je, že jsou velice malé, pásky jsou nepopsané, dost často si nevšimneme, jelikož jsme toto je původní skladovací systém, když vám ukážu, určitě si nevšimneme, že tam nějaká součástka chybí. Určitě, kdo se tím zabývá, tak tuto problematiku zná velice dobře. Takže jsem začal navrhovat svůj stroj. Hlavní věci, které jsem chtěl, aby to mělo, poměrně malá, pevná, tam se vejde co nejvíc součástek, uložitelná téměř kdekoliv, s evidencí a samozřejmě, když už to budu dělat přes počítač, tak aby nám to ohlásilo docházející součástky. Tento stroj lze využít v jakémkoliv pracovišti vývojářský, že vlastně vy, kteří jste se s tím setkali, tak jistě víte, o čem mluvím. Lze využít také v obchodu s SMD součástkami pro jednotlivé objednávky, lze střihnout potřebný počet součástek a odeslat do objednávky. Další velkou výhodou je velice rychlý výdej oproti původním skladování a samozřejmě udržování pořádku v celém skladu. Jelikož do skladu má přístup pouze administrátor a správce skladu. Uživatel vidí pouze, jak můžete vidět zde, černou krabici momentálně otevřenou. Takže se navrhlo řešení. Zde můžeme vidět vytahovací hlavu, která vytahuje a střídá pásky s součástkama, které jsou uloženy zde, v této části. Jsou to polikarbonátové desky, ve kterých jsou zasunuty jednotlivé pásky, aby bylo vše oddělené. Stříhací hlava se pohybuje jak ve svislé, tak ve velodorovné ose po kolejnicích, aby byla dosažena co největší přesnost. Nyní bych se přesunul k popisu vytahovací hlavy. Jsou použity vlastně radiko nože na stříhání pohyblivý nůž je uchycený do dvou serv a vytahování je pomocí serva a táhla, které musí být nazvedáváno dalším servem, aby byl zajištěn co nejplynulejší chod. Zde vidíme uskladnění, lze udělat i provedení s kotoučema, ale jelikož menší firmy používají především pásky, tak lze především uskladnit jednotlivé pásky, což většina, nebo žádný sklad momentálně neumí, co jsem prohledával, co je na trhu. Velký problém bylo ustavení pásku v určené poloze, aby byla dobře nahmatatelná pro vytahovací háček ta jednotlivá dírka, za který je pásek vytahován. Nyní bych se přesunul k videoukázce. Thank you.
vlastně můžeme si prohlídnout i naživo. Takže tady mám webové rozhraní, pomocí kterého si zadám počet součástek, které chci vytáhnout. I toto je součást práce programování mého kolegy. Takže můžu zadat třeba, že chci vytáhnout 4 odpory, můžeme se přesunout aby z téhle měli. Tím tlačítka na vrchní klávesnici, člověk potvrdí, jo, že vybral součástky a musí si pamatovat, co si objednal. Případně zde v databázi lze dohledat součástky, které si objednal. Jo. Já jsem třeba potom řešil v GMu, takže jsem si objednával různé normální člověk má měřit kapacity, že ty to součástky si nemějí, protože oni to hážou úplně krásky, úplně špatný. Já se jenom zeptám, já jsem se díval na ty videa, které máte v práci, a tam se stalo, že ten háček nějak úplně nechytl, nevytáhl, nůžky sklapily a tak dále. Co nějaká kontrola, obtočlen nebo něco takového? To mám v návrhu v další verzi, vlastně zde mám část další verze, kde již jsem to trošku zprofesionalizoval a zde místo této hlavy bude umístěn sloup, ve kterém bude jezdit i v tom svislém směru a bude tam kontrolovat vytažení součástek. Momentálně všechno mám návrhu SolidWorksu a podle mě to realizovat. No, tak já jenom teda určitě si myslím, že ten tu kontrolu, ten otočlen a tak dále, to je až skoro nutnost. Ono, když je přesně řízen, tak... Druhá věc, možná bych si zaměřil na to, aby se vytahoval ty součástky po jednom, ale to se opravdu zpravoval do nějaké velké nádoby. Ano, i... nejde. Navrhovali jsme, že by se tam nalepoval papírek potištěný, kde bude psaný. Nebo když to máte vypsaný nějakou menší razici, která by tam se nedala pár míre, které by se označily volbu 1, 2 až něco. Ale bohužel k tomu jsem se nedostal. Toto je poměrně tak obsáhlý projekt, že by se tam dalo vylepšovat pořád něco. Já už to dělám 3. rok a pořád s tím nejsem spokojen. Pak co se týká celého toho ovládání, čili jsou prokuratory, jsou nějaké drivery, je to nějaká inteligence, tam je co za zařízení,
Raspberry. Je tam Raspberry Pi, které vlastně funguje na něm to webové rozhraní a pak je tam vlastní deska, kterou navrhoval Jakub Štrajk. A pak přímo to Raspberry točí ovládá ty drivery? Ne. Raspberry Pi vlastně funguje jenom ta, to webové rozhraní a to komunikuje teprve s tou deskou, která ovládá ty drivery. Je tam nějaká ATX Mega, která řídí všechny ty průmyslové drény. Mě tady v té práce vadí jedna věc, na tom pracuje několik autorů, a tady nebylo úplně čistě řešeno, co je mašeka. V tom potřebuje mechanika, veškerá mechanika, která je nástrojí. To není teda věc, vlastně je tady ta mechanika, rozhodnání kdo umí, to dělá někdo jiný, a to mu zatím někdo jiný vydá, to mi nezkoušela. Na sočíhání bych součástí, vydávání součástí. Přesně tak, toto celé jsem navrhoval, zmodernoval v SolidWorks. Jasně. A dál do toho. Jo, takže v tomto se zpětá se možná ještě ta jedna věc, co mě nejme jasná, a my už teda byla rádu, ale já jsem tady tu práci na jiné radu zvolný. A co je tam novýho? Když se té práci tady se ukázalo v podstatě nový systém po vytahování, v podstatě to uchycení, tohle mýho výsledky nové práce. Tohle se tam teda vnímáně má přijímáte vám daný model. Proč to není v té prezentaci? Jo, no, ale pořád je to ukázalo, se děje, posadit to celý, jo, prostě víc to, jo, víc to prostě rozvést. Tohle je to nový, takže tady tohle je, mi to připadá takový stále stejný. Stále stejný, ono tam byl progres, ale bohužel normální uživatel si to vůbec nevšimne. Jo, protože tam máte teda tady, oba tady, v podstatě píšete práci, že tam je druhý motor, prostě můžete s tím, že vertikální hladině musíte si nějak používat, ale teď to není implementováno. Jo, chtěl bych to mluví, tedy další kol, pokud byste se posunul dál, tak to by tam už bylo rád. No, budu se snažit, bohužel letos maturuju, takže i tím jsem částečně brzděn. Jo, protože za mě, když to vidím, tak já vidím, co jsem viděl, co se dělalo. No, v podstatě pro mě žádný velký rozdíl to není. Tohle je to nový, ale tohle bych chtěl ukázat. Budu se snažit. No, příště rok můžete. První maturita třeba.